Tady velká mapa, ty vole, to jsou idioti. Big maps, velká mapa. Jo, jenom je na západě už. To omylem známe. Zdravej do nějaký složky Alien Sports. Zdravej do nějaký složky Alien Sports, ať se to dobře hledá. Takže víš co, těhle těch videí streamů mají tam i mraky. Šachta. Pokrytí tady to, to je pokrytí. Já jsem běžel, tak jsem slyšel střílení, ty. No, dělám tebe, víš, já dělám tebe. Přeláčko se vidím. Víš, tam už padne. Páčko padlo a máš strašného armoru. Akorát mi jenom ta matrička. Máš náboje. Víte. No, nejde náboj, jo. Jak jsi věděl? To jdi do prdele. Já jsem mu to řekla, že to je nahrávaný a... To zapne. Server. Já jsem náčku sám. Jak to vypadá? Vype. Sorry, jsem tady měl trošku menší problém. Cože? Ne, já bych jsem se zajímala. Rovnou, vole, na midu. Nahitovaný na midu, vzadu. Říkáš, že zesměšníme boskurt, jo? To tam měl jeden 1.7 a něco. Jsou tady ty, vole. Hodně mít. Čak tady běží na mět. Lol, to ani nevím jak. Ještě nám jdu, je tu, ty myslím jeden. Pojď, brouci. Bacha, server. Plnej flash.
Myslím si, že už asi nemyslí. Nejde. Dodo. Ačko. Jo, on má engine dokonce, tyjo. Já je trošku pokropím tweety. Jsem si ani nevystřelil. Jsem plátový čas, ty kurva. Serveru. Já vím. Má hity, jo? Serveru. Level up. Taky už bych chtěla mít level up. Já jsem mu dala víc. No jo, ale to měla jsem mu taky dala nejspíš lovu, protože on stál už tak chtěla, to byla vidět jenom hlavu. Ty už vidět, jo? Zvládneš to? Jo. To lívujou, tyjo. Bo skurti nám lívli, cévo. A to tam fakt ten Volker měl 1.7. Jsou nubky, ty vole. Mhm. Před mě si jaký jdu spolu. Ale já půjdu spát už. Ne, na Ačku jsme jim dali já dvě hlavy. No, Ačko ani neplentli.